Ani ve stavu nouze vyhlášené vládou kvůli koronavirové nákaze město most nespí. Přesně podle harmonogramu na jeho území pokračují naplánované investiční akce. Jednou z nich je výstavba nového mostu u nemocnice, jejíž zhotovitel byl vysoutěžen už v loňském roce. Ty práce probíhají podle harmonogramu, jak si můžete všimnout, a celá investiční akce, která by měla stát okolo 55 milionů korun, by měla být dokončena podle harmonogramu, a to tak, že práce by měly končit v září letošního roku. Další z větších akcí je zkvalitňování výbavy na Matildě. Areál je v současnosti v rámci městských opatření sice nepřístupný, ale až se sem lidé vrátí, budou určitě příjemně překvapeni. Finalizují tam práce na sociálním zázemí, novém zcela, a pak tam začínají práce, které se atraktivní Matildu jako takovou, a to nové pláže, a areál jako takový bude zkvalitněn z prostředků 15 jako miliard. A do třetice další velmi viditelnou změnou přímo ve městě je velká rekonstrukce povrchu třídy budovatelů. Jak si můžete všimnout, ta spodní část vlastně od zimního stadionu po sportovní halu tak už je hotová, pokračuje se dále podle harmonogramu a já doufám, že se velmi brzo dočkáme v letních měsících toho, že budeme moci jezdit po novém. Dá se tedy říci, že ačkoliv doba je nepříznivá, město most funguje a žije a až se situace vrátí do normálu, mohou se lidé těšit na výsledky právě probíhajících prací.